Zkusme malinko. Zkusme na konci končí úsměvem. Ano. V lednu úsměv, jo? Na konci. Je, za tím lednem, nebo ano. Před lednem. Za lednem. Už lednu. První krok ke změně udělejme společně. Už v lednu. Ne. To bylo moc. To bylo moc. Prostě musí to být na konci pozitivní náboj, řekneš už v lednu a pak se na ty lidi usměješ úplně jednoduše. Už v lednu. Nic jako nehrajeme. První krok ke změně udělejme společně. Už v lednu. První krok ke změně udělejme společně. Už v lednu.